Jsem rád, že jsme vyhráli teprve řadě, protože všichni to čekali a já jsem se toho zápasu, přiznám se, hodně bál. Ale klukům jsem říkal, že pokud zopakují výkony 50 minut ze Vsetína z Valmezu poslední druhou půlku zápasu, když nehráli tam ani celkově špatně, akorát jsme hráli branky, a k tomu přidají branky, tak že ten zápas by se mohl pro nás vyvíjet dobře a ono to tak bylo, takže já jsem moc rád, že jsme vyhráli. Já si myslím, že dneska my jsme tu techniku trošku rozebrali v tom, že, nebo my spíš řeknu, pohledově chyběl jim trošku kýstik proti tomu Jičínu, jak to hrál, tenkrát ten hráč si dělal dost práce, takže já jsem samozřejmě na to nabadal, ale oni si to sami uvědomili a jsem rád, že přistupovali k tomu dál. No, je to těžké motivovat, ty kluky 4-0 vedou a myslí si, že to bude jednoduchý, ale může se dostat z toho točí, dneska se to naštěstí nestalo a to je hlavní. Podívejte se, jak si věří, jak si v pohodě obhodil ten puk za bránou. Cink, Vladimír Cink a nádherná branka domácího útočníka v číslem 91, krásně vymetl pavučinky ve svatyni Josefa Nováka. A tahle formace jenom potvrdila moje slova, která jsem před chvílí říkal. Kluci si to řekli sami, že už to jednou bylo a aby se to neopakovalo, takže já jsem jim to jenom zopakoval, když jsem přišel do šatny. Určitě to bylo pro nás důležité, protože prohráli jsme dvakrát a já už radši neříkám, že nic, protože cokoliv řekneme to smolně a někteří lidé se tady toho chytají, zlí jazykové, ti, co nemají rádi asi hokej, tak hned, že už se zase vymlouváme a desí co si. A prostě jsme dvakrát prohráli, tak jsme dneska prohrát nechtěli, jako hráli jsme dvakrát ale venku a vůbec ne s lehkým soupeřem, jako je Vsetín, jo. Takže máte pravdu, jedné věci by se navázalo, tak lidé by se dívali třetí prohra, nedívali by se, s kým jsme hráli a kde jsme hráli, jo. A všichni by tu techniku nějak, nevím, proč všichni podceňují, jakože technika je jakože dole. A oni nehrajou špatně, pokud je trošku necháte dýchat, tak to, ale je to ten mančak, který opravdu, když prodá 5-0, tak už asi tu sílu v tom týmu teď nemá, aby to dokázalo točit, když nikdy neříkají nikdy, jo. Ale jako jinak říkám, povinnost to byla, dneska je ta liga tak vyrovnaná, že prohrát může každý s každým a já říkám, suverénní jsou tam ty dva manšafty nahoře a my za něma, co jdeme, se budeme prát do ty ostatní místa a jak chytneme začátek, jak nám to půjde, tak může být dobře jenom pro nás, pro klid týmu a pak je také pohoda, tak to dělá hodně týmu. Jsem strašně rád, že si tu náladu spravili, ale my jsme si po tom zápase se Vsetínem chvilku sedli, jako na ledě jsme si řekli pár věcí a já jsem je nabádal k tomu, ať už ten trénink, co jsme měli po zápasové tréninky, že ať si, že musíme se dostat do pohody, zapomenout na to, že jsme to tam ztratili poslední minuta a že přijde druhý zápas a kdy od nás všichni budou čekat výhru. A oni to kluci opravdu vzali a dostali se do pohodičky, hráli výborně a s ní dneska před zápasem vyzařovala taková sebejistota, což mě těšilo. Trošku mě to z druhé strany po zkušenostech lidí děsilo, ale to jsem jim neříkal, ale nechtěl jsem to vůbec ani vzpomínat, protože oni pak se těšili se na to utkání a ono to potom bylo vidět na ledě. Neinkasovala další už čtvrtý gól, trošku mi to připomíná zápas s Novým Jičínem, kdy Vraci vedli 4-0 po první třetině a tohle je úplně stejný scénář, protože Michal Vymazal ve stejnou chvíli, co jsem dořekl tu větu, dává čtvrtý gól a druhou svou branku v zápase. Čas 16:20 a Šuperk vede už o 4 góly. Se dneska po další době dočkal gólu, no, že jsi tam oslavil skokem do mantinelu. Jo, no právě, že už jsem se jak kdyby trápil, nebo jako bylo to tady v úzovkách na mě furt, jako, že teď že musím dávat góly, jako něco proměňovat a nepadalo mi to tam furt, jako teď nahrávám, než střílím a tak dneska jako jsem se snažil jako aspoň to tam střílet, tak mě to tam padlo, jak jsem z toho byl rád, jako, protože aby mi to nespazovalo ruce, jako pak už říkal i trenér, jako, že ať to tam dám jako škaredý gól backendem nebo něco, ne do prázdné furt, ale že škaredý gól je gól. Máme jako nejzkušenější lineu, že, jako, že sice ty první zápasy nás držela nejvíc jako třetí linea, jako, že ty si to tam dávali, ale jako naše linea první, že tam byla jako nejvíc na tím ledě, hráli přesilovky, takže museli jsme dávat nějaký ty. A dneska se to zrodilo, dneska jsme dali asi 3-4 taky přesilovkový góly. Od začátku jsme byli takoví, že jsme si víc jako vyčítali, co, jak, proč ne. A teď nám to tam jako padalo, teď jsme si jako řekli, zjednodušíme to, budeme si nahrávat to a uděláme jednu variantu, druhou variantu a to nám vyšlo. S tím Jičínem taky jsme jedli 4-0, pak všichni v úvozovkách si chtěli dát gól a tak jsme polevili, oni dali jeden, druhé náhodný gól a už nám to svázalo za ruce, tak hlavně nechtěli jsme dopustit, jakože, kdyby to bylo 4-0 posledních 5 minut, tak už jako si můžeme jako sem tam něco dovolit. My jsme měli jako super zápas,
jako naše lajna v té Kopřivnice, co dal Vachy 4 góly, tak se nám taky to tam padalo, ale jinak jsme se jako vyloženě bodově střelecky trápili, jakože. Takže dneska to tam jako napadalo naše lajně. Ale jako celý tým hrál jako super, jakože buď hraje první 5 dobře, nebo třetí, jakože všichni jako nikdo, vždycky nás někdo drží, takže dneska na to napadalo naše lajně. Tak zápas bych hodnotil, takže to byly, jsme zase odehráli jsme 2 vyloženě špatný zápasy, to bylo Vodilní a dneska byl druhý, takže byli jsme po všech stránkách horší a soupeř nebo domácí zvítězili zaslouženě. Byl to třeba i už o tom vstupu do zápasu, vy jste vlastně prohrávali po první třetině 4-0 a už v té době to nevypadalo vůbec dobře s technikou. No, tak samozřejmě, když prohrajete třetinu 4-0, tak pak už ten soupeř je na koni a my na co jsme sáli, tak to nám nešlo vůbec. Hráli jsme špatně ve obraně, špatně jsme přistupovali k hráčům a myslím, že ten výsledek byl jednoznačný. Tak my hlavně si hráči neuvědomují, že prostě přístup, který předvádějí, nevede k tomu, aby ty body získávali. Oni vždycky nějaký zápas odehrajeme dobře a uspokojí se a takže si myslím, že je to hlavně o tom přístupu, který my předvádíme. Ze toho stavu 4-0, 5-0 nebo 6-0 ještě třeba zkoušeli jste ten tým nějak namotivovat, nebo už vyloženě jste chtěli pošetřit sílu do dalšího zápasu? Myslím, že za stavu 4-0, 5-0 je schopen skorigovat jednou za čas mužstvo, že by to otočilo nebo ne, nebo se přiblížilo, otočíte to jednou za 3 roky možná v nějakém zápase, takže ale dneska to bylo tak jednoznačné, že opravdu s tím asi dělat nešlo nic. Ne, takhle to nepůjde, pokud technika chce vzdorovat Čumperku nějakým úctyhodným způsobem. Podívejte se, absolutní zmatek před brněnskou bránou, který nakonec řeší až Novák a zachraňuje tuhle melu, která se tam před ním zase strhla. Řežáčová střela a kde je ten kotouč? Nevypadl nikde na brankovišti, pouze se odrazil zpátky pryč a výborný zákrok po delší době pro Josefa Nováka, který teď podržel svůj tým, ale stejně má ten drive dopředu pořád stejný a navíc ho podpoří Michal Vymazal, kterému na druhé straně najíždí Vachutka a jen tak, že tam teď domácí 23 nepropasovala půlka až do brány. A to se mu nakonec vyplatilo, teď musí ale Vymazal rychle být důrazný u mantinelu a to se nestalo. Tak přece jenom ještě Vymazal má puk na hokejce, tady je volný Matějka a Jan Matějka dává gól číslo 3, tím pádem hat-trick. A kdybychom byli v jakékoliv jiné soutěži, tak asi začnou létat čepici na led. Tady se tak nejspíš nestane. Každopádně je tu hat-trick na Matějky a domácí kapitán si připisuje 4. kanadský bod v tomhle zápase. Sedláček. Soupeř mu tam vystavil hodně tvrdou stěnu. Přesto hrají draci v pásmu Janota. Sedláček. Už zase Šumperčeho stahují tu hru podél celého pásma a je tu 5. branka draků. Vypadá to, že se prosazuje Tomáš Slanker s číslem 18 a zároveň to vypadá na 5. střelce 5. branky. Vymazal. Ale ten puk mu utekl, ale přeci jenom ho ještě dokázal skrotit. Tady má Ostranského, Milan Ostranský a je to 7-0, tak tahle exibice pokračuje ve velkém stylu a u 7. branky 6. střelec. Čas 31:18 a domácí si otevírají střelnici proti Technice Brno. Vymazal, Vachutka. Sedlák vypálí a ten puk je kde? Ve výstroji Josefa Nováka, je tu další bitka a v ní podle mě docela očekávaně Tomáš Drtil, ten už dneska několikrát ukázal, že se nebude ničeho bát a teď vyšel z toho souboje naprosto jako vítěz, zlikvidoval tam brněnského soupeře a ten dostal tedy pořádně na budku. Tomáš Drtil opravdu vráží. Dnes odjede po druhé na trestnou lavici. Domácí obránce s číslem 53 teď na projížďce za Petrem Zavadilem a vypadá to, že i do kabiny. Nakonec ale stejně ještě udržel puk na hokejce. Stehlík. A výborně Zavadil vyhmátl ten puk. A pozor, tady měl Zavadil hodně práce, nakonec toho zvládl Ďurkáč a vyřešil až 4 minuty do návratu Michala Vymazala z trestné lavice do hry. Sedlák to udělal výborně a má teď šanci, přestřelil. Sedlák. Hustin, krásná klička a dokonce ještě zakončí, no tak tohle je obrovská paráda
Petr Bustina. Zatím jednoznačně nejlepší útočná akce techniky v tomhle zápase. Sám se tam trošku zamotal, ale nakonec to zvládl a Petr Zavadil s ním měl problémy. Teď pozor na Brzobohatého, který je volný před bránou a znovu Zavadil výborně. Jako by skoro čekal, že to tak dopadne, ale teď Vladimír Cink dává 9. gól, minutu a 53 vteřin před koncem základní hrací doby a Šuperk ještě může zkusit atakovat tu pomyslnou desítku. 9-1. A Sedláček to zvládl, tak teď rychle vystřelí Tomeková střela a ještě dorážka, kde ten kotouč dokázal ho Novák udržet, ale moc nechybělo, aby šumperští slavili po 10.